Dobrý den, vítejte u challenge Lehnu sama. Za to, že máme hodně shlédnutí na některých videích, tak si dám fakt hnusnou challenge a musím to vypít na X. Tady si dám kýbl na zvracení. A chtěl jsem ještě říct, že vyzvám Petra Krampára. Mám tam teda mlíko, poděvratku a asi půjdu zvracet. Já ochutnám. Fakt nevím, jestli dám. Musíme to zkusit. Jdem na to. Já jsem říkal, vyzvám Petra Krampára, jak toto odnosím. Čau lidičky.